První červnový den patřil v Rychvaldu všem dětem. Místní spolky a organizace se pod hlavní pořadatelskou patronací Spolku rodičů při základní škole Rychvald spojili a uspořádali jeden velký dětský den. Spolku je tady strašná spousta, ani bych nevěřil, kolik spolků vlastně v Rychvaldě je. Kromě Spolku rodičů při základní škole Rychvald se na Dní dětí podílel Český červený kříž, hasiči, skauti, Ironclad s vojenskou technikou, městská policie, Bezpečná země, včelaři, Sokol Rychvald, kroužky Domu dětí a mládeže, například z RC Modely, spolek Náš Rychvald a další. Nezapomnělo se ani na bohaté občerstvení. Ta základní odměna pro ty děti je to, že vlastně toto si všechno můžou projít. Jo? Máme tam soutěže hod na cíl, máme tam skákání v pytli pro menší děti, závody se skákacími pavouky, takže za to dostávají samozřejmě taky nějaké odměny, nějaké sladkosti. Dětský den zpestřili i místní motorkáři, kteří děti na svých strojích svezli po okolí. Máme tady čopry, máme tady endura, máme tady cestovní motorky, tříkolku, jak vidíte, jo, takže je to tady rozmanité. Prostě pro děcka všecko. Na motorce jsem měla poprvé, byl to super pocit. Na motorce se mi dobře seděla a vůbec jsem se nebála. Dneska jsme tady zrovna zahejkali, protože jsme si řekli, že jim ukážeme, jak vlastně takový sniper vypadá. Tak se tady valíme v trávě a děláme si s nima fotky. Tady je dobré, že my se můžeme projet na motorce a že si můžeme zajezdit s autama a můžeme si něco namalovat. Ještě si můžete nechat namaskovat zranění. A co dětem popřáli organizátoři k jejich svátku? Ať mají hodné rodiče, samozřejmě, to je asi to nejdůležitější. No, ať jsou zdraví, ať jsou šťastní a ty starší děti, které chodí do školy, tak aby se trošku učili a aby jsme měli nástupní generaci, která se o nás takhle bude starat, jako se staráme my.